Čau, děvčata, dobré ránko. Koukám na ty řasy. Jsem tady s nima ještě včera ramplovala, jakože jsem se je snažila trošičku jako spacifikovat. No, úplně nevím, jestli se mi to povedlo, ale... Tak co, jak se máte? Tak já jsem úplně totálně nevyspala, protože... Šla jsem si lehnout brzo, četla jsem si a pak jsem slyšela, jak prostě jako Josky prošel, znova prošel, bouchly dveře, zase prošel. Říkám, co to zase jako má být, ne? A protože jsem si myslela, že jsem zapomněla mobil v obýváku, tak jsem se tam vypravila. Najednou vidím prostě kýble s vodou a říkám, co se děje? A teď on něco, že něco zamrzlo, a já, co jako zamrzlo? Že předtím jsem mu říkala, že u koní máme takhle jako... rouru, aby, že jo, když nesmí tý z voda k sousedům, no tak máme jako rouru, protože ono to je jako dost náročný to vyřešit, že jo, jako když nemáme kam tu vodu dát a nesmí tý k sousedům na zahradu, tak jako kam jí máme dát, že jo. No, takže tam máme jako rouru, s kterou si koně pořád hrajou, koušují, už vykávají a tak, no a tak, tak jsme jim tam dali ještě jako falešnou, aby si tý pravý nevšímali, a hráli si jenom s tou falešnou, tak to jako funguje. Ale včera jsem večer zjistila, že v té pravý je zřejmě díra. Samozřejmě v zimě jako přívalák, jo. Tak chápete to, já nevím, jak dlouho mrzne. Najednou se doteplí a přívalák, že jo. Takže všechno zmrzlý, voda nemá kam se jako skovat, že jo, kam zalíst, no, tak to je překvapení. No, takže jsem zjistila, že jako teče Joeykovi do boxu. Tak mu říkám, jako že je tam díra, je to v pytli, teče to Joeyko i do boxu. Tak to asi nevydržela, šel se tam potom podívat. No a zjistil, že jako, ne, že jako to, ale že ta hadice, vlastně, která to vede z té střechy jako na náš pozemek, no takže je zamrzlá, že v ní jako zamrzla voda. Já říkám, aha, no takže jako ohřejval kýble s horkou vodou. Teda jako vodu a horkou vodu nalival jí do kýblu a nosil to tam. A vlastně to jako rozmrazoval, jo. Takže my jsme do 11:30, do noci, do večera, nebo tak. Nebude ráno pro nikoho. Prostě zase vyšilovali jako vzadu, jo. A já už jsem z toho úplně vyčerpaná, že my furt tam řešíme prostě to, kam má odtejkat ta voda, protože prostě nemá kam odtejkat, jo. Takže předtím nám takhle dostudili, teď jsme nechali udělat tu zámkovku, dali jsme 40 táců za zámkovku, která po měsíci se úplně prostě skřivila, samozřejmě opět jako volám, že potřebuji, aby ji opravili, nic, prostě absolutně nezájem, doporučený dopis, absolutně nezájem. Hele, to je fakt už jako na budku tady, jo, s tímhletím. Jo, 40 litrů za kolik? 24 metrů zámkovky, nebo kolik? 17, 10, 5, 12, 2x12, no 24 metrů zámkovky, jo. 40 táců. Všecko možný. Ještě furt jim říkám, jako určitě má sklon od stodoly, jo, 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 no, kula, hulo, možná měla, ale už nemá, jo, takže no, hrozn. Takže jako furt řešíme, jako co s tou vodou, jako kam s ní, no, to je psycho, jako, to je psycho. Protože když tam byla jenom zahrádka, tak to bylo v pohodě, protože ona jako natekla do té zahrady a ztratila se, jenomže jak je to tam sešlapaný od koníčků, tak vlastně on to není tak propustný, ta zem, jo, tím, že je jako udusaná. No, takže je to trošičku jako náročnější. Takže jsme jako do půlnoci tam bzíkali, no to je jako, že jo, pak se jdete lehnout a teď já už jako, že už jsem skoro usínala, no a teď najednou tohle, no tak jako, tak opět jako totální přibuzení. Takže jsem a v 5 hodin jsem se klasicky zbudila, takže jsem úplně nevyspala. Nicméně, i přes tu nevyspalost, tak jsem jako od rána taková, jakože zase taková jako spokojená. Včera jsem byla si úplně jako tak od rána dneska jsem jako v pohodičce, jako, tak si to jako užívám a tak, jo, to je normálně fakt jako schýza. A já opravdu nevím, jestli jsou to jako děvčata ty hormony, ale to mi přijde divný, jo, protože tak ty hormony nějakou jako dobu už mám, že proč najednou. A nebo si myslím, že to je fakt spíš, jak je prostě zase jako divná zima, jako to počasí, jo, prostě najednou, že jo, je mrzne a najednou se zase jako oteplí a začne pršet, to znamená, že brutálně lítá ten tlak a já teda jako na sobě poznám hned,
třeba normálně sedím a najednou úplně jako tak se můžete spolehnout, že venku bude lejt. To je normálně ukazatel jako úplně nejvyššího kalibru, jo. To je úplně neuvěřitelný, jak já úplně to zalamuju, jo. Fakt jako normálně opravdu, že sedím a úplně bych jako odpadla. Tak, vytáhla jsem dneska tuhle paletku. Je tady Štěpa, kdo ještě tady? No moc vás tady není. Tři? Štěpa, koho znám? No, tak. Takže to jsou moje jako zase schízo historky. Ok, já teď si říkám takhle, jak mám tady ty dvě vedle sebe, takže jako nějak použiju jako dohromady. Že udělám třeba jenom něco světloučkýho nebo tak. Jinak samozřejmě, že jo, teďko je YouTube plnej přesvědčení, jsem chtěla říct, předsevzetí do nového roku, tak jako já to tak jako poslouchám a říkám si, no předsevzetí, lepší si je nedávat. Takže já si jako nebudu dávat žádný jako předsevzetí, spíš jsem tak jako, že jo, teďko poslední dobou tak jako zkoumám co a jak a říkám si jako, co ještě bych chtěla jako udělat. Takže jedna z možností je odstěhovat se opravdu na nějakou samotu úplně, prostě. Což je jako taková první, ale ne úplně ta nejjednodušší, asi bych řekla, jako varianta. Jiné varianty tam máme, že bych chtěla udělat, a to už jsem chtěla loni, to vlastně ta Miabel, že jo, jak tady byla s náma a jak vedla bazárek a pak najednou ho nevedla, tak její manžel nám měl dělat plot, jo, to je další z těch hajzlů, co prostě jako furt jasně přijedu a lhal, celou dobu prostě jenom lhal, takže vůbec jako plot nemáme, že jo. Takže se omlouvám, ale prostě je to hajzl. Co jiného jako můžu na to říct. A takže jako plot westernovej, prostě jako tmavě hnědý westernový vrata, krásný, to bych jako chtěla. A pak bych chtěla vyřešit tuhle tu vodu, to znamená, včera jsem to jako vymyslela, že tam se prostě musí dát jako železná růra ze spádem, vykope se tam, už tam máme jako díru, vykope se tam prostě jako delší díra a tam se ta voda prostě bude jako ztrácet. A pak co tam mám? Pak tam mám, no říkala jsem si, že bych možná trošku něco zase jako pracovala, to je překvapení, no že bych možná jako něco trošku jako pracovala, no. To teda jsem na to zvědavá, no. No, co ještě? Co máte vy, ať jako zase si jako tady jenom pasivně nekoukáte, tak mi napište, jaký máte jako plány nebo předsevzetí nebo tak. No, to, no mě to není jako ani úplně jako, že bych to nazvala asi jako předsevzetím. Stejně bych to jako i tak chtěla udělat, takové věci, takže nevím, jestli to úplně jako ideálně nazývat předsevzetím. Hlejte, teď dělám takovouhle. Dala se nám tuhle, tuhle a teď tuhle. A docela se mě to jako zamlouvá. Je to takové, no takové, jako zlato-oranžové. K tomu by ty řasy byly dobrý, ale myslím si, že ne tyhle ufiknutý, protože když jsou jako podle mě takhle jako ufiknutý, tak ono to je jako výrazně vidět a zdá se mi to fajný, když tady ta část oka je fakt jako zatmavená. A tím pádem jako se to jako ztratí, ale nepřijde mně to úplně jako dobrý nápad to dělat prostě takhle úplně jako na ty holí jako, a jako ve smyslu, víte co. Tak jinak maminka je teda jako doma, když jí telefonu, tak se tváří, že je jako všechno v pořádku, takže otázka je ovšem, jestli je všechno v pořádku, nebo se tak jenom tváří. Někdy mám pocit, že se spíš tak jenom tváří, nebo jako víte co, jako že volám tak jo, čau, všechno, a potom ale to prostě nevím, že to nezjistím, nezbývá mi než jí důvěřovat. No, tak, no.
Včera jsem započala tu ložnici, dneska tam chci ještě udělat nějaký věci. Ještě jsem si říkala, že zkusím ten stoleček, takový, jak se vám říká, že ho hezky nenávidí, takže ho zkusím dát na ten stůl, ale myslím si, že to je debilní nápad, že to bude prostě příšerný. Ale, děvčata, jsem si vzpomněla, že já mám ty byly knihovny z IKEA, jo. A měla jsem navíc nějaký police do toho, tak jsem se na to vzpomněla, říkám, ha, takže police bych měla, teď ještě potřebuju nějaký jako nohy k těm policím. Nohy jako úplně, no tyjo, i když možná, jak se zamyslela, tak doma najdu i nějaký nohy, jako jo. Ale asi nohy úplně jako nemám. Mám takový nohy, ale ty nejsou k těmhle policím, jsou do takového obchodního systému, který jako systém do obchodu. Ale tak jsem si říkala, že nohy udělám ze svých knížek. Co? Zásoby mám dost, takže dám jako balíky, to, no a nějak vyrobím nějakou polici asi. Víte, že já vždycky se snažím využít, co mám doma, jako co dům dá ideálně. To je podle mě nejlepší řešení, že se zbavíte, že využijete to, co už doma máte, nějakým způsobem to použijete a zpracujete. Aspoň takhle, než třeba se dostanu někam, no. Včera jsem se koukala na S-Bazar. Jsem hledala jako šuplíky, takový nějaký pod ten stůl. Hledala jsem jako šuplíky, kancelář a tak. Pak jsem zjistila, že to musí hledat jako kontejner, děvčata. Šuplíkový kontejner, nebo kontejner se šuplíky. To by mě tak napadlo, že mám hledat kontejner. Já veselé šuplíky, tyjo, a tam se objevovaly samý nějaký podezřelý. Nevím, co kdo ví, co. No. Dneska mi zase přišel jeden dotaz na EFT. Já už jsem to říkala, pro boha, jako když se mě ptáte furt na EFT, dejte si tu práci a naučte se aspoň nějaký základy a furt se mě neptejte dokola, jako na to, co máte a jak máte použít, jo. Já už fakt nevím, jako co mám pro vás udělat. Jo, už vám, tam mám 3 miliony videí zdarma, já nevím, jakých návodů. A prostě zase dotaz. Jak mám EFT použít na tohle? Nevím prostě. Jako já nemůžu poskytovat furt nějaký poradny zdarma. Jo, už toho dělám zdarma tolik, ještě abych každému vypisovala prostě, ještě když samozřejmě nevím o tom vašem problému nic. Tak těžko vám můžu jako poradit, jak ho máte vyřešit, že jo? No, takže zase minule jsem dělala to video, jak, že jo, jak začít s EFT. No tak hned na to dostanu zase takovýhle Tak já asi budu muset prostě na hlavní stránku někam napsat, jako furt se mě neptejte, jako naučte se to. Nemůžete se mě furt ptát na každej prd, že jo? Naučte se základy a pak budete vědět. A se nebudete být ptávat, jak posedlí. No, teď jsem tam zase přidala ještě. Jo, takže nic, jo, zase nemluvíte, no, dík dobrý. Tak, jo, si dáme pantomimo. Ptala jsem se vás na ty předsevzetí, kdyby náhodou jste to někdo zapomněl, co jsem se ptala, tak jaký máte předsevzetí? Máte, nemáte? Máte seznam, co chcete accomplish příští rok, jako? Sipom. Dobrý. Tak nějak jsem to tak jako spatlala. Tak. Kdo píše? Nic? Jo, takže vám to vím. Dobrý. Děláme to tak, děláme tady takový pravidlo. Že když já se na něco ptám a vy neodpovídáte, tak já budu dělat pantomimu. Děláme si nová pravidla od nového roku. To je docela dobrý. Abych tady já furt jako nežmanila, protože ono to je jako nudnější. Tak ono je to zábavný, když jsme tady jako taková parta hic. Což už říkám teď asi jako posledních pár vysílání furt dokola, takže už to přestává být zábavný. Takže už se nastartujte. Tak. Já si tam dávám, nebudu kapit na to.
Ještě nikdo. Tak já budu dělat jenom ty zvuky. Pořád nic? Nic? Nikdo nemá předsevzetí. A nebo nefunguje tomu. To je taky možný, že Instagramu nepíše, nefunguje psaní. Nevadí, času dost. Víš, je to v pohodě. Zamyslete se nad tím. Promyslete si ty odpovědi, neplácáte nějaký nesmysly. Já jsem furt tak upálená. No. Pořád nic. Jakou dneska dáme pusu? Nějakou do oranžova samozřejmě, to je jasně. Už tady máme. Jestli chceš Boha rozesmát, řekni mu o svých plánech. Předsevzetí si nedávám. Nechám se ráda překvapit. No já myslím jako, já vím no, že já to zase znám tak, že víte, kdy se Bůh nejvíc směje, když lidi plánujou. Já to znám takhle. Ale to není jako úplně, to je spíš takový jako, co bych jako chtěla uskutečnit, no. Ne jako, že musím, aby se on smál, ale jako, co by se mi líbilo, no. Jak včera jsem vám prozradila, s něčím už jsem začala. Otázka je, jestli to jako vydrží, no. Takže zatím vám to neprozrazuju. Taky. Vy na mě ani nemluvíte, tak co, abych vám taky všechno furt kvákala. Ty si říkám, že bych tam dala tu moji takovou do oranžová pusu, ale zase se mě chce si tam dát tu od mámy, že ty jsou tak pěkný, ty její rtěnčičky. Sima Pukitova přišla. No, tak Štěpo, jsem ráda, že jste mi napsala. Vidíme, jestli se dočkáme něčeho dalšího, nebo jestli budeme mít zase 10 minut ticho. Musím tak aspoň cvakat těma věcma, abyste měli to video, nebo víte, co myslím. Tyjo, co kdybych já na tohle dala takovou tu New Yorkskou zběsilou oranžádu? Co by to udělalo? A pak bych jí obtiskla. To je hezký. To snad ani nebude obtiskávat. To snad nechám laskat. Ještě někdo? Dobré ráno. Dobré ráno, Heluško. Já se ptám, jaký máte přece Cindy. Kde se dá sehnat, jak máte ty Chanel koberečky? Jaký Chanel koberečky?
žádný Chanel koberečky. Jsem se ptala, jaký máte předsevzetí. Ne, od na Chanel koberečky. No halejte. Dobré ránko, Heluško. Katechavík, vás už jsem dlouho neviděla. Tak děvčata, jaký máte ty předsevzetí? Oh, ježmar, jaká scepeněla. Katechavíku. Už jste tady dlouho nebyla. No, děvčata, vidíte, taky nějaký bazár, jak se musím dělat. Katechavíku, vy jste to vždycky chtěla po jednom a já to asi tak začnu, budu se začít dělat. Akorát jako... To je prostě fakt tolik práce. Vždycky dál tam ty věci třeba po pěti. Je to pracný, tak dopíše. Moje předsevzetí jsou začít konečně s jogou. A tenhle rok si užij. Dobré ráno, já vás teď nějak nestíhám. No já vidím, no. Teda vidím, že vás tady nevidím takhle. Takže Helenka, začít s jogou a tenhle rok si užij. Takže jako, co to znamená? Si jiný roky neužíváte? No Helenka, to si užívejte všechny. To se jako neomezujte jenom na tenhle. To bych vám teda jako doporučila. Spíš teda si to užívat pořád. No a už jste začala s tou jogou, nebo kdy teda s ní začnete? Drahoušku, kdy s tím teda jako se chystáte začít? Kdy s tím se chystáte začít takhle? No, přemýšlím, mám tu pusu obtisknout nebo ne? Je taková mlaskací takhle, že... To je prostě stejně rozdíl, když se začne hned po ránu tím, že se na ten ksicht namalu obliče. Já nevím, jak vy, ale já vždycky, když se potom přes den někde vidím, tak se hned jako cítím jako líp, hned se mi spíš chce něco dělat, než když se třeba po ránu brzo ještě občas jenom tak zahlídnu, jako to je takový červený mihnutí, jak jsem celá furt červená, taková růžová. Tak to je vždycky tak jako, že rudá záře nad Kladnem prolítne a pak... A pak, když prolítnu nakonec takhle a řeknu si, oh, hned jak mě opustí moribundus. Jo, vy máte moribundus, jo, jo, jo. To už máte nějak docela dlouho, ne? No, tak, děvčata. Já to jdu vyfotit, já jsem občas včerejší make-up nedala, tak ten tam hned dám a hned tam potom sdílnu do příběhu tohle. Není to marný, že? Takhle jako do oranžova. I s tou, jako bych řekla, s tou oranžovou pusou docela. Že se to nějak úplně netříská. Tak buďte, Helenko, brzo zdravá. A vy, děvčata, mějte hezký den. Ahoj.